Příjemné nedělní poledne vám všem. Co nejsrdečněji vás všechny vítám u sledování diskuzního pořadu televize Nova 7 čili 7 dní, ve kterém se snažíme dobrat toho, co dobrého nebo špatného nám právě tento týden přinesl. Takže tento týden jsme byli svědky dalšího stupňování vzájemných útoků vlády a opozice. Je to věc nikoliv mimořádná, která nakonec k demokracii nezbytně patří. A naštěstí, jak je na naší politické scéně zvykem, se vše odehrálo spíše pouze v oblasti rétorických cvičení. Nicméně hovořilo se o tom, kde je nebezpečí nebo kdo je nebezpečný pro tento stát a jeho další vývoj. Stejnou měrou se ovšem hovořilo o tom, že vláda ztrácí kontakt s realitou, sahá k totalitárním praktikám, neboť prý její hospodářská politika selhala. Kromě těchto vzájemných osočování ovšem právě tento týden vláda přijala několik důležitých kroků, které se dotýkají nás všech a které jedni politici označují za nedostatečné a polovičaté, druzí naopak za necitlivé k sociálně slabším občanům. Diskuzi o událostech tohoto týdne jsme proto pozvali politiky, kteří by alespoň teoreticky měli představovat skutečné protiklady. Na jedné straně zástupce politické strany, která se sama označuje za pravicovější než ODS, na druhé straně zástupce nejlevicovější politické strany na naší scéně. Tím prvním je Jiří Skalický, místopředseda Občanské demokratické aliance, ministr životního prostředí. Dobrý den. Tím druhým je Miloslav Franzdorf, poslanec poslanecké sněmovny, místopředseda ústředního výboru komunistické strany Čech a Moravy. Dobrý den. Dobré odpoledne. Pánové, jak se cítíte navzájem? Dělá vám problém si sednout k jednomu stolu? Nevidíme se poprvé. My jsme seděli v jednom výboru federálního shromáždění v letech 90 až 92 a sváděli líté, ale troufám si říct, že korektní bitvy o podobu naší ekonomické transformace. Takže vidíte jako pokračování těchto diskusí. Staří známý téměř. Já chtěl říct, že já nemám žádné problémy v komunikaci s lidmi na českém politickém spektru. A jenom bych se chtěl, pane redaktore, v přátelském duchu trochu ohradit vůči upoutávce, kdy to bylo postaveno tak, že vlastně spor půjde o to, zda má pokračovat transformace, nebo zda se vrátíme k nějaké podobě socialismu. Tak to prostě nestojí, my jsme pro transformaci, jenom máme na mysli jiný typ transformace. Dobře, o tom ještě bych chtěl říct, že prostě se nikam vracet nechceme. Opravdu zbavte se určitých ideologických schémat, ve kterých občas žijeme. Dobře, já myslím, že jste nás uklidnil. To nejsou schémata, ale pane poslanče, často vaše kritika vládní politiky skutečně věcně, podstatou svých návrhů, naznačuje, že byste se nejraději vrátili. Žádný návrat naspátek prostě neplánujeme. A vy víte velice dobře, že my jsme předložili vlastní koncepci privatizace, vlastní koncepci reformy, že jsme vždycky přistupovali s vlastními alternativami k tomu, s čím přicházela vláda, takže to je věcný spor a tak bychom měli k tomu přistupovat. Prostě spor jde o to, zda se podaří v této zemi udržet stabilitu, zda nepropukne ekonomický chaos a o tom bychom měli vést dnešní debatu a ne o tom, jak nálepkujeme jeden druhého. Tak já myslím, že není skutečně jste nás předpokládám uklidnil. Já nevím, chcete k tomu něco říct? Ještě? Já si myslím, že bude divákům nejlépe to demonstrovat na těch konkrétních tématech. To jsem chtěl říct. Takže pojďme na to. Začínáme jako vždy minulou neděli. Ministr financí Ivan Kočárník hodlá předložit vládě návrh škrtů, které by plošně snížily výdaje jednotlivých kapitol státního rozpočtu. Letošní státní rozpočet se totiž už koncem února dostal do deficitu téměř 7 miliard. Podle předsedy sociální demokracie Miloše Zemana jsou rozpočtové škrty evidentním důkazem selhání vládní hospodářské politiky. Takže pánové, mají se v této situaci ty rozpočtové výdaje snížit, případně ve kterých položkách? Je to spíš otázka na vládu, čili prosím vás, Jiřich. Řekněme si nejdřív poctivě, k čemu došlo. Došlo v zásadě k tomu, že oproti předpokladům nebo předpovědím, které vláda musela činit někdy v polovině minulého roku, kdy se připravoval rozpočet, tak hospodářský růst pravděpodobně bude o něco nižší, než činil ten původní vládní předpoklad. Ovšem ne dramaticky nižší. Jestliže vláda předpokládala růst někde kolem 5,5%, tak dnes se ukazuje, že realističtější číslo bude spíše pod 5%. Kolem 4.
A to se, ty odhady se liší jednotlivých institucí od 4,1, to je nejnižší, až do 4,8. Zde nyní realisticky předpokládáme, že se bude pohybovat skutečně dosažený hospodářský růst v roce 1997. Jestliže je nižší hospodářský růst, tak to samozřejmě ovlivní rozpočtové příjmy. A další věc, ke které dochází, je to, že díky přeci jenom určitému poklesu dovozu, především spotřebního zboží, je třeba přehodnotit částečně v rozsahu 1 až 2 miliard příjmy z cel na základě nižšího dovozu do země. Takže suma sumárum je zde problém, jak oproti schválenému rozpočtu ušetřit řádově 10 miliard. Dobře, když jste s tím začal, chci se ještě zeptat, je to tedy příčinou toho, že se ten státní rozpočet nenaplňuje, ta jakási, řekněme, nevýkonnost ekonomiky, nebo to, že ekonomika negeneruje dostatek peněz, nebo tam hraje roli i to, že stát není schopen vybrat ty daně, které by vybrat měl taky? To znamená, že někdo ty daně neplatí. To je samozřejmě složitější otázka. Ministerstvo financí samo připouští, že v jedné speciální oblasti, totiž ve výběru sociálního peněz na sociální pojištění, především z podnikové sféry, že dochází k tomu, že zaměstnavatelé využívají určitého nového práva v zákoně, které jim umožňuje odložit si platbu toho sociálního pojistného, tak ho využívají ve vysoké míře a tudíž dochází k nižšímu výběru. Ale je to tedy v rámci všechno zákona? Nebo to je v rámci zákona, to bychom neměli považovat, řekl bych, za daňové úniky, ale je to signál o tom, že část podnikové sféry má určité potíže, které ji vedou k tomu, že se snaží odložit ty platby. Pane poslanče, jak vy vidíte tu, proč se to nedaří naplnit, ta státní kasa? Tak já bych chtěl především říci, že by bylo dobré připomenout výroky pana premiéra ze začátku tohoto roku. Za prvé 9. ledna řekl, že skončila doba utahování opasků. Také řekl, že očekává v tomto roce normální rozpočtový vývoj. Uplynula poměrně krátká doba a všechno je jinak. Ministr financí bubnuje na poplach a lidé například z Patria Finance říkají, že kdyby, nebo z podnikové sféry, že kdyby tento vývoj pokračoval dál, tak by na konci roku, vývoj myslím prvních 2 měsíců, byl výpadek ve státním rozpočtu 40 miliard korun. Ale. Dobře, ale proč to je? To zaznělo vícekrát. 40 miliard korun. To už není maličkost. A chtěl bych tedy říci, že prostě ten vývoj v prvních 2 měsících je alarmující proto, že když jste mluvil o odhadovaném růstu, který dneska většina lidí klade někam kolem 4%, tak dneska v tom lednu, únoru i váš stranický kolega Dlouhý prohlásil, že v podstatě růst byl nula. Dokonce šel dolů pod tedy tu nulu, v průmyslová výroba šla 3,9. Já vám také řeknu proč, nechte mě domluvit. A stav prostě je i takový, že v podstatě se ukázalo, že zvolený scénář ekonomické reformy, tak jak se realizoval, prostě se vyčerpal. Že místo toho, aby byla založena rozumná struktura národního hospodářství s fungujícím exportním jádrem, tak v podstatě veškerou energii vláda vyplýtvala na vlastnickou změnu a nic rozumného pro budoucnost se nevytvořilo. Čili za to může vláda a její hospodářská politika? Abych byl konkrétní, tak se podíváme na resort, který spravoval v minulých 4 letech pan ministr. Privatizace. Privatizace, a to budete s panem ministře se mnou souhlasit, měla za úkol oživit podnikovou sféru. Je to tak? To s vámi souhlasit samozřejmě nebudu. Nebudu. Ale tak tedy to vláda deklarovala. Ale výsledek je ten, podle ministerstva průmyslu a obchodu, ve zprávě, která byla zveřejněna, se ukazuje, že v privatizovaných podnicích je produktivita práce o 20% nižší než ve veřejném sektoru. To za prvé. Za druhé, podle šetření... Takže, pane poslanče, jenom aby jsme nezabíhali příliš do detailů, zkusme se držet toho... To jsou velice důležité detaily. To jsou velice důležité detaily. Prostě ten schodek je dán tím, že podniky nepracují. Kapitálová vyprahlost podnikové sféry je notoricky známá. Podle Svazu průmyslu a dopravy 71% podniků od roku 1991 nebylo schopno udělat žádné investice a přes polovinu výraznější modernizace a přes polovinu podniků
nebylo schopno Andělu udělat malé investice do 50 milionů korun. Děkuju, nechme vyjádřit pana... Když nejde podniková sféra, nejede výroba, nemůže ani být naplňován rozpočet. Pane ministře. Pane poslanče, nezlobte se, ale to, co tady předvádíte, je prostě typický úkaz argumentace nejenom komunistické strany, ale i sociálních demokratů, jak jsme slyšeli v té citaci. Bavme se o těch faktech, můžete je vyvrátit? Přesně tak. Samozřejmě vyvrátit ta fakta. Samozřejmě, tak že zkuste. Ano. Zkuste to vyvrátit. Za prvé, jestliže v příjmech státního rozpočtu, které dosahují řádu 500-600 miliard korun, dojde k pravděpodobnému výpadku v řádu 10 miliard korun, jakékoliv vyšší číslo je nerealistické, tak používejme adekvátní označení tohoto problému. Já neříkám, že to problém není. Prostě v polovině minulého roku jsme přecenili příjmy v roce letošním, ale v jakém řádu? Je to řád, který ospravedlňuje takové hodnocení, jako je selhání nebo kolaps vládní hospodářské politiky? To je první argument. Čili je to relativně malý problém a prosím vás, nezveličujme ho. Vrátíme se. Vláda jenom podle mého názoru jedná moudře, když včas na tento vývoj reaguje, a protože nechce připustit, aby rozpočtové hospodaření skončilo v závěru roku schodkem, tak včas přijímá patřičná úsporná opatření. A já je vítám. Za druhé, k onomu vývoji naší ekonomiky za uplynulých pár let, najmě v důsledku privatizace, jak se mi snažíte. Špatně provedené privatizace. Ano, já teď nechci polemizovat i o hypotetické možnosti, že by se v roce 1991 realizoval onen vámi navržený scénář ekonomické reformy a zvláště vámi navrhovaný scénář privatizace. Myslím, že dnes bychom řešili podobné problémy, jako má Bulharsko, Rumunsko a Albánie, pane kolego. Říkají vám něco čísla například o vývoji v posledních letech, například co se týče tvorby fixního kapitálu? Říkají, ano. Říkají. Vy tam nevidíte ten obrovský posun směrem k investicím v podnikové sféře? Ne, dluh fixního kapitálu se zvětšil o 50%. Pak je mi líto, pak se dá těžko argumentovat. Za druhé, podívejte se na srovnání vývoje naší ekonomiky v porovnání s ostatními evropskými a zvláště reformujícími se zeměmi. Ten náš růst, přestože je nižší, než jsme očekávali, je jeden z nejvyšších v Evropě, tuším asi na třetím nebo čtvrtém místě. Je to příznak kolapsu naší hospodářské politiky? A to ještě neznamená, že nepřipouštím, že máme ve své hospodářské politice určité problémy. Ale řeknu vám toto, mnohé jiné země by s díkem přijali naše problémy na svá bedra. Možná Mongolsko, ale já bych chtěl uvést jednotlivá čísla. Vy jste totiž jediné číslo neuvedl. Například i příjmy státního rozpočtu jste uvedl chybně. V minulém roce byly 482 miliard 400 milionů na závěr roku. Já se nesnažím diváky zahrnout přesnými čísly, řekl jsem 500 miliard. Ale abychom byli konkrétní, tak když říkáte, že máme zdravě vyvíjící se ekonomiku, proč jsme tedy na 35. místě na světě, pokud jde o produktivitu práce? Proč je před námi Egypt, Jordánsko, Malajzie nebo Thajsko? Nebo i Chile? Dobře, nechme odpovědět. Řekněte mi, pane ministře, proč například tedy v tom dovozu, který by měl být zaměřený opravdu na restrukturalizaci ekonomiky, vláda by tento cíl měla sledovat, alespoň jestliže chce zvýšit výkon ekonomiky. Mm-hmm. Proč stroje a přepravní zařízení dělají pouze 16%? Míra investic, kterou nedávno v televizním pořadu pan Klaus hodnotil velice vysoko, mluvil o 31%, tak když si to odečtete položky, které s tím nesouvisí, tak vychází tedy do té výrobní sféry pouze na 7%. Dobře, žádná restrukturalizace české ekonomiky se nekoná. Příliš expertní věci. Ne, to jsou věci, které by lidé měli vědět. Pana ministra. Já nejsem přítel nefér argumentace, ale v tomto případě ji prostě musím použít a musím říci, že od vás, pane poslanče, jako zástupce komunistické strany, se ptát 7 let poté, co se nám podařilo vymanit se z vámi řízeného režimu, a kdy postupně, samozřejmě, že postupně doháníme vyspělé státy, tak ptát se mne po 40 letech vašeho panství, proč jsme na 35. místě v tom či onom, mě připadá skutečně komické. Produktivitě práce. Se. Produktivitě práce v konkurenceschopnosti. Ale i v mnoha dalších oblastech ale jsme na tom. Dobře, tak pánové, abychom si ujasnili, v jakém stavu vy jste převzali ekonomiku. Inflace byla 1%. Na státních finančních rezervách bylo 100 miliard korun.
Pokud je hrubý domácí produkt na obyvatele, byli jsme na 14. místě. Dobře, čili chcete říct, pane poslanče, že země v roce 89 na tom byla mnohem lépe než je teď? Bohužel ano. Tak, pane ministře. Konkurenceschopnost českého průmyslu a hospodářství jako celku se výrazně snížila. Krátkou, a podíl surovin a polotovarů v exportu se zvýšil. Dobře. Krátká replika. To je takhle horázný argument nebo tvrzení, že se mi ho téměř nechce komentovat. Tehdejší údajně 14. místo v HDP na obyvatele bylo dáno naprosto umělou směnou relací vůči tvrdým měnám, kterou jste si vy udržovali. A tehdejší ekonomické parametry neměly s realitou vůbec nic společného. Já budu replikovat tím, že proč tedy váš stranický kolega Dlouhý v politické ekonomii v roce 87 číslo 6 mluvil o tom, že pokud je o hrubý domácí produkt na obyvatele, jsme mírně pod úrovní Itálie. Nemluvil pravdu tehdy nebo nemluví pravdu dnes? Přeberte si to sám. To nehodlám komentovat. Dobře, pánové, já bych se krátce vrátil k té úvodní otázce, poprosil bych skutečně o krátkou odpověď. Kde ty škrty udělat? V jakém rezortu? No, rozhodně o tom bude velice tvrdá diskuze na vládě a předpokládám, že i v parlamentu. A já si především myslím, že bychom neměli sáhnout k tomu jednoduchému plošnému řešení. To znamená, že každý rezort je nějaké procento. Musíme se vrátit k diskuzím, které jsme vedli nakonec už i na podzim loňského roku a hledat spíše takové prostředky, které byly plánovány na investice, na některé neinvestiční výdaje, ale v některých rezortech selektivně, které, bez kterých se prostě můžeme obejít, které neznamenají ten výrazný prorůstový impuls pro ekonomiku. Já si myslím, že takové škrty dokážeme najít a že nebudou v relaci k celkovému objemu státního rozpočtu znamenat nic dramatického. Myslíte, že by se ku příkladu měl třeba ty škrty týkat i rozpočtu na obranu, na armádu nebo bezpečnost, to znamená rezort vnitra? Já si myslím, že všechny rezorty v zásadě mohou hledat vnitřní rezervy. V souvislosti s ministerstvem obrany se samozřejmě hovoří o tom, že nějaké razantní škrty by mohly, řekl bych, ohrozit modernizaci naší armády, která se musí připravovat na vstup do NATO. Ale já si myslím, že ten rozsah letošních škrtů je takovou otázkou, kterou lze řešit i bez vyvolání takových. Dobře, pane poslanče, kde byste škrtal vy v tom rozpočtu? Já bych především racionalizoval státní správu. Státní správa stála na konci 80. let 6 miliard 900 milionů korun. Dneska stojí, když samozřejmě ty údaje nejsou srovnatelné, je jiná struktura, tak nominálně stojí 15-násobek a v reálných číslech asi 5-násobek. Samozřejmě má pravdu pan ministr v jedné věci, že je třeba přistupovat individuálně ke každému resortu a ke každé rozpočtové kapitole zvlášť. Uvedu třeba příklad. Armáda je na hranici fyzické reprodukce. Další snížení prostě povede k dalšímu provalu. Myslím si, že naopak vnitřní rezervy třeba může hledat vnitro. Bylo v minulosti asi 50 tisíc policistů, 100 tisíc je dnes zaměstnanců. Jiná věc, že je příliš nevidíte, ale ti lidé pracují skutečně třeba na těch stanicích velice intenzivně na hranici svých možností, ale jde hledat prostě racionální vnitřní strukturu pro každý obor, pro každou rozpočtovou kapitolu. Dobře, v tomto se shodnete. Pánové, děkuji za názory k této věci, pojďme dál. Distributoři léků, kteří podali návrhy na konkurs už na 7 velkých nemocnic, jsou ochotni své návrhy u soudů stáhnout. Učiní tak ovšem jen tehdy, zaručí-li se stát, že uhradí částky, které nemocnice distributorům léků dluží. Dodavatelé léků sami přiznávají, že podávají návrhy na konkurs hlavně proto, aby na jejich pohledávky ministerstvo zdravotnictví nezapomnělo. Takže pánové, nemocnice v konkurzním řízení, samozřejmě to tady ještě nebylo, považujete to za normální jev v tržním hospodářství, nebo vůbec nelze podat konkurs na státní nemocnici, což ministerstvo pokládá za nejasné, pane ministře? Já považuji za normální jev v ekonomice, že ten, kdo se nemůže efektivně domoci své pohledávky, takže musí hledat soudní řešení. To znamená v tomto smyslu, jestliže některé naše nemocnice dlouhodobě dluží třeba distributorům léků, tak docela chápu, že distributoři léků hledají způsob, jak tu situaci napravit. Dobře, pane poslanče? To je důsledek
řekl bych, absence logického, racionálního, zdůvodněného přístupu ze strany ministerstva, špatně založené transformace našeho zdravotnictví. Pokládáte to v tržním prostředí za normální nebo ne? Můžete mít různé typy zdravotního systému a například troufám si tvrdit, že v takové zemi, jako je Británie, jejíž model zdravotnictví zhruba řečeno bychom rádi u nás implantovali, tak taková věc se těžko může stát. Myslíte si, že tedy není možné podat konkurs na státní nemocnici? Po mém soudu by se měla hledat jiná řešení. Vemte v úvahu například to, že Všeobecná fakultní nemocnice je největší nemocnice ve střední Evropě. To je nemocnice, která poskytuje komplexní péči, má široce založený i výzkumný program. A já si myslím, že tohle je jenom, dá se říct, vršek. Ta špička toho ledovce, pokud se týče prostě celé té zdravotní... Co je příčinou, pánové, krize, té velké krize velkých nemocnic? Nejenom velkých nemocnic, zdravotnictví jako celku. Já si myslím, že se o ní hovoří dost dlouho a že je to zjevné. My jsme reformovali zdravotní systém tak, abychom umožnili svobodnou volbu lékaře, abychom zásadním způsobem zlepšili zdravotní péči, která byla prostě velmi špatná, pane poslanče, za dob vlády komunistické strany. A tím pádem, že jsme přešli na systém pojišťoven, na systém, řekl bych, svobodné soutěže zdravotnických zařízení, tak jsme se dostali do situace, kdy chybí v tomto systému zpětné vazby. Tady já bych řekl, uznávám, že vláda, řekl bych, včas nezačala hasit toto nebezpečí a nyní, řekl bych, sklízíme určité plody. Řešení je jednoduché. Především v oblasti ústavní péče, právě u velkých nemocnic, které nejsou jenom špičkou ledovce, tam je skutečně ten problém největší, tak tam musíme korigovat ten jednoduchý výkonový systém plateb směrem, řekl bych, tvrdšímu rozpočtovému omezení péče, která je v nemocnicích poskytována. Musíme přitom řešit i takové bolestivé kroky, jako je snížení počtu akutních lůžek a především přejít právě v mnohem větší míře k takovému systému plateb, jako je platba za diagnózu, paušální platby za lůžku. Čili změna toho finančního systému. Já bych se rád vyjádřil. Tak zaprvé asi řešením není přechod od nedokonalé péče péči ještě horší nebo nulové, ale... Co myslíte, pane redaktore. Já upřesním, o co mi osobně jde. V roce 1992, když se diskutovalo o reformě zdravotnictví, tak pan Klaus na nás usmíval z těch billboardů a bylo tam napsáno, že naše zdravotnictví zachrání konkurence a privatizace. Nejprivatizovanější zdravotnictví na světě je ve Spojených státech a je také nejdražší. 14% hrubého domácího produktu spotřebuje. Třeba japonské zdravotnictví, které také zajišťuje svobodu volby, ale pohybuje se v určitém státem daném rámci, spotřebuje 4,1% hrubého domácího produktu. Skandinávské země nebo Británie se pohybují v řádu 5-6%. Co navrhujete tedy? Navrhujeme tedy to, aby byl takový model zdravotnictví zhruba srovnatelný s Británií, který zaručuje svobodu volby lékaře a který přitom vytváří určité státem garantované podmínky. Ať už je to síť těch garantovaných zařízení, ať už je to státní léková politika, ať už je to určitý dozor také v oblasti odborné. Pro jaký systém placení péče byste byl? Pro tu kapitační platbu za diagnózu, bodový hodnocení? Já se shodnu v jedné věci s panem ministrem, že tedy ten jednoduchý výkonový systém prostě tak, jak je, je absurdní. Mm-hmm. Je skutečně absurdní a má také pravdu pan Macek v tom, že pokud nebude politická vůle, jasně řečená politická vůle, zadání, tak jakýkoliv přístup k nápravě toho stavu bude pouze záplatování. Tato oblast prostě potřebuje po mém soudu zásadní reformu a v té dostaneme se možná k návrhu pana Macka, který by měl být předložen tedy k 15. březnu, tak ten neobsahuje to nejpodstatnější, totiž
řešení financování celé té sféry, kdybychom udělali si hlubší analýzu, zjistíme, že těch peněz tam není málo. Těch zhruba 82-83 miliard je poměrně dost a vnitřními přesuny 15 až 20 miliard by se dalo ušetřit. Dobře, já bych pokračoval, jestli je to možné. Já bych jenom... se dostali k těm konkrétním věcem. Čas, nezlobte se, pane poslanče, času ubíhá. Pojďme k tomu Mackovu návrhu. Já se velmi rád, pane poslanče, s vámi utkám diskuzi konkrétně na téma zdravotnictví, ale vy tady se snažíte vyložit, řekl bych, celý vějíř těch nástrojů a na to tady opravdu není čas. Já bych dokázal polemizovat, ale nechci se do toho teď pouštět. Podstata těch nových návrhů, které, bych si troufl říci, nejsou jenom návrhy pana Macka, na nich pracuje 7 odborných skupin a spousta specialistů všech parlamentních stran. Ten koncept je správný, přesně tak, protože je třeba najít společenský konsenzus této věci. Já to, co jste říkal, velmi vítám a jenom bych chtěl diváky požádat, aby si počkali na to, jak skutečně k těm návrhům budete přistupovat ve sněmovně. Já mám obavu, že vaše diskuzní příspěvky ve sněmovně jdou často jiným směrem, než k podpoře racionálních korekcí toho současného výkonového systému. Já jsem řekl to, že koncepce pana Macka, která byla předložena, že neřeší ty nejpodstatnější problémy, řeší. Ale že má pravdu v tom, řeší. Že pokud nebude jasné zadání a nebude tedy politická vůle pro to, aby došlo k širší změně toho systému, nejenom záplatování. Dobře, je politická vůle, poslední otázka, nezlobte se, je politická vůle nebo ne? Politická vůle, zdá se mi, že demonstrována momentálně je. Ten systém financování, ten komplex návrhu řeší, jenom ještě musím říci, a to na jednoduchém principu, ten rodinný lékař, který odpovídá, je placen vlastně kapitačně, odpovídá dílem i za to, kolik člověk potřebuje odborných vyšetření a má určitou regulující funkci i vůči eventuální ústavní péči, jestliže ji jeho pacient bude potřebovat. Dobře, pánové, děkuji, pojďme dál. Zástupci Českomoravské komory odborových svazů v čele s Richardem Falbrem se odmítli zúčastnit jednání tripartity. Důvodem se stal věcný návrh zákona o stávce, který zpracovává Ministerstvo práce a sociálních věcí Jindřicha Vodičky. Podle odborářů by se za přípravu takového zákona nemusela stydět žádná totalitní vláda. Příslušný zákon by podle jejich názoru stávky prakticky vyloučil. Čili pánové, prosím, stručně je, myslíte si, že je připravovaný návrh zákona o stávce totalitní? Zkuste nejdřív vy, pane poslanče. Já bych nerad užíval silných slov, ale opravdu to silně připomíná některé země, kde jsou prostě stávky běžně označovány za politické a pak znemožňovány. Jenom diváků nám uvaze takovou drobnost. Média dělají velkou kampaň kolem stávky herců na Slovensku, prosím, ať vyjádří svůj názor, to je prostě v pořádku, ale podle navrhovaného zákona, který je tady připravován, tak by tato stávka se nemohla... Dobře, čili tak, pane ministře. Já se obávám, že jak pan senátor Falber, tak kolega poslanec tady velmi, velmi přestřelují. Připomenu, že naše ústava garantuje právo na stávku a garantuje ho v mezích zákona. Ten současný stav, kdy jediný zákon, který skutečně upravuje pravidla hry pro vyhlašování stávky, je zákon o kolektivním vyjednávání, kde vlastně ke stávce může dojít tehdy, když nedojde k dohodě mezi zaměstnavatelem a zaměstnanci. Tento stav vede k poměrně, podle mého názoru, extrémnímu výkladu, že každá jiná stávka je de facto nebo de jure nezákonná. A já se domnívám, že to je situace nebo interpretace, která přes příliš omezuje právo na stávku. Proto jsme si uvědomili, že je zapotřebí mít tady ještě jiný, obecnější zákon, nejenom o rámci kolektivního vyjednávání, který by skutečně naplnil ústavu v tom smyslu, aby byly zákonem dány podmínky, za kterých je možno a je možno naplnit právo na stávku. Jestliže někdo onen věcný záměr a řekl bych určitý nástin těch procedurálních pravidel, které musí být splněny, aby bylo možno stávku. Dobře, ale pan předseda Falber řekl, že to vlastně by tu stávku znemožňovalo, jako kdyby tento zákon... To prostě není pravda a tady pan senátor Falber opravdu velmi přestřeluje. Je fakt, že my nemůžeme přistoupit na to, aby
aby se této země kdykoliv zmocnila anarchie vyvolaná jakýmkoliv avanturistickým návrhem typu, že dnes se nám nelíbilo, co udělal náměstek ředitele Českých drah, a proto zítra zastavíme železnici, nebo zítra zastavíme chod všech nemocnic. Ten zákon musí také myslet na občany, musí myslet na to, aby při jakémkoliv sociálním konfliktu nebylo ohrožováno. Zatím se nesouhlasí, že byste moc mysleli na občany, vzhledem k opatřením, které se chystají, ale abychom byli konkrétní, když mluvíte o těch železničářích, ukázalo se, že z 9 věcí měl skutečně pan Dušek pravdu. U 8. Pane poslanče, držme se toho návrhu zákona, prosím. Pan Falber je nepochybně znepokojen právem, protože jaká je intence vlády a jak si vysvětlují tedy boj proti potenciálnímu chaosu, to ukázal pan premiér. Když vykřikoval na ASD na adresu železničářů, k jakému hospodářskému rozvratu to povede, a stávka, která byla, stála pouze 1 miliardu, zatímco, aby si diváci mohli udělat srovnání, tak do stabilizace bank bylo dáno 37 miliard korun. Čili otázka je, kdo z této zemi vyvolává chaos? Já jenom prohlašuji, že nechci žít v zemi, ve které bude možno občany, vládu, všechny lidi v této zemi vydírat požadavky typu buď to do zítřka do rána bude něco po mém, a nebo prostě zastavím provoz této zemi. Pánové, je tato vláda... V případě těch železničářů, což asi hrálo velkou roli při úvahách tedy o tom zákonu stávkovém, u těch železničářů se ukázalo, že oni nechtějí nikoho vydírat. Oni nemají nějaké nemožné požadavky, ale chtějí, aby v jejich resortu byl pořádek a aby byla koncepce. To je, myslím, požadavek, který je oprávněný. Pánové, je tato vláda příliš tvrdá k odborářům, nebo naopak příliš vstřícná k požadavkům odboru? Když to vezmeme do minulosti, jak jednala s určitými... Já se domnívám, že naše vláda se vždy snažila o rozumný dialog s odbory a ten se také dařilo několik let úspěšně vést a řešit všechny problémy. A já jsem přesvědčen, že pokud nebudou vítězit, řekl bych, takové avanturistické sklony, jaké předkládá občas naše opozice a někteří odboroví předáci, takže se to může dařit i do budoucna. Pane poslanče? Tak já mohu uvést fakta, aby si diváci mohli udělat obrázek. V roce 1991 vláda vypověděla tripartitní dohodu po 2 měsících. V roce 1992 udělala to též. V roce 1993 porušila tripartitní dohodu nejméně v 5 bodech. A teprve v roce 1994, když začaly propukat stávky a stávkové pohotovosti živelně z dola, tak vláda začala brát odbory na vědomí. Dobře, čili chcete říct, že toto jsou důkazy, že je tvrdá k odborům vláda. Ano, dobře. Pane poslanče, vy ale opravdu hrozně zkreslujete fakta. Jednostranně vytrhujete z kontextu. Vy řekněte mi, v jakých bodech vláda v roce 1991, abych vám trochu osvěžil paměť. Tak ale to mi nemusíte osvěžovat, já vím, že v roce 1991, řekl bych, nedošlo k naplnění kolektivní dohody a že byla v průběhu... Pan Klaus tehdy řekl toto, že očekává, že bude za to vypovězení tripartitní dohody kritizován, ale že se k tomu hrdě hlásí. To je, dá se říct, zodpovědný přístup k odborům. To je nějaká vstřícnost? Ne. Pánové, poslední otázka, krátce bych prosil. Jsou ty mzdové požadavky, jich jsme svědky, učitelů, zdravotníků, železničářů, rizikem pro další ekonomický vývoj, jak se shodou okolností ten den vyjádřil pan premiér? Bezesporu ano, protože podíváme-li se na naši ekonomiku v celku, tak vidíme, že produktivita práce samozřejmě roste. Není pravda, co tady neustále tvrdí pan poslanec. Ty poměry se neustále zlepšují i v produktivitě práce, ale neroste tak rychle, jak rostou mzdy. Řekl bych, že si celkově ta ekonomika žije nad poměry a že nezabránit do určité míry tomu mzdovému zlínání a růstu mest kolem 20% ročně by znamenalo v budoucnosti způsobit vážné inflační tlaky. Dobře, pane poslanče, jenom krátkou odpověď, prosím. Já samozřejmě určité obavy mám také, ale větší obavu z inflačních tlaků, které by mohly vystoupit až k řádu někam 15-20%, tak vidím spíš v těch deregulačních opatřeních, ale k tomu se dostaneme teď hned. Dobře, pánové, děkuji, pojďme na to. Vláda schválila letošní nárůst nájemného, které tak podle koaliční dohody vzroste od 1. července průměrně o 50%.
Praze se nájemné zvýší až o 100% a ve městech nad 100 000 obyvatel o 62%. V menších obcích by se růst nájemného měl pohybovat mezi 20 až 30%. Návrhy na současné zvýšení daně z přidané hodnoty u elektřiny, plynu a uhlí, které by znamenaly také výrazné zdražení, vláda posunula až na 1. leden příštího roku. Takže toto rozhodnutí vlády vyvolalo řadu diskuzí, jednu základní, čili ptám se na to. Myslíte si, že je vláda v té ekonomické oblasti příliš liberální, anebo naopak, jak třeba ku příkladu tvrdí místopředseda vlády Lux, anebo naopak příliš reguluje ceny? Posuzujeme jednotlivé oblasti zvlášť, protože nelze říci obecný soud. Dobře, mluvme tedy obecně lze říci, že 80 až 90% cen v naší ekonomice je zcela neregulovaný, v tomto smyslu jsme liberální ekonomikou. Ale zůstávají některé oblasti a oblast energetiky a oblast bydlení je jednou z nich, kde podle mého názoru vláda svojí přílišnou opatrností způsobuje to, co rozhodně způsobit asi nechtěla. Totiž významné zkreslení na trhu s těmito komoditami. Já bych jenom ještě v jedné věci opravil ten komentář. Prosím vás, opravdu si uvědomme, že vláda pouze posunuje určitý horní mantinel, kam smí dosáhnout cen, ale vláda ji nestanovuje. Neplatí automaticky, že všechny ceny nájemného v těch jednotlivých obcích a v každém bytě, který je užíván k nájemnímu bydlení, takto ceny stoupnou. To je jenom hranice, ke které vláda povolí, aby ty ceny stouply. A já se domnívám, že v mnoha případech, zvláště v menších městech, nebo třeba, řekl bych, v méně kvalitních bytech i v Praze, že tento interval ani nebude využit a že zdaleka nedojde k takovému cenu. Dobře, pane ministře, čili pokud je oblast nájemného a energií, myslíte si, že je třeba korigovat ten liberální kurz, nebo naopak, jak si být ještě liberálnější? Já si myslím, že že oblast bydlení potřebuje zásadní liberalizaci, ale zároveň stanovení přesných pravidel hry mezi vlastníkem a nájemníkem, protože v žádné rozumné zemi na světě nemá vlastník absolutní práva vůči svému nájemníkovi, aby mu například řekl, že mu od příštího měsíce zdvojnásobuje nájemné. Dobře. To jistě musí být regulováno, tady absolutní liberalismus není na místě. Dobře. V energetice, jestli mohu ještě říct dvě věty. Tam samozřejmě absolutní liberalismus také nebude možno přijmout, protože možná ne produkce elektřiny, ale distribuce elektřiny do našich domácností provádějí monopolní dodavatelé, vůči kterým se jako spotřebitelé nemůžeme bránit. A proto tato oblast bude muset být vždycky cenově regulována. Dobře, čili pane poslanče, byt je základní otázka. Není v žádné společnosti, vyspělé společnosti normálním zbožím. To je prostě pochopitelné a řada společností v Evropě na to přišla už začátkem tohoto století. Mohu třeba uvést příklad sociální výstavby ve Vídni ve 20. Čili myslíte, že tady nějaká liberalizace nemá místo? Já bych s dovolením raději prostě byl konkrétní. Je nepochybně třeba dosáhnout zásadního obratu v té věci. Protože roční odpad bytů je kolem 30 tisíc, jestliže stavíme zhruba kolem 10-12 tisíc ročně, tak to bytovou nouzi prohlubuje. Jestliže kolegové z ODY hovoří o tom, že bytů je dostatek, tak patrně vycházejí z rozdílu mezi počtem bytů a počtem cenzových domácností, ale tento údaj není relevantní. Ale nevytrhujete z kontextu to tvrzení? Ne, já nic nevytrhuju z kontextu. Já uvedu jenom to, že jsou analýzy podrobně udělané třeba ve SONu nebo v asociaci bydlení, které ukazují, že prostě je nedostatek bytů v této společnosti od 170 do 240 tisíc bytů a ten stav se prostě daným vývojem v posledních letech zhoršuje. Myslím si, že co je ještě důležité, je struktura bytového fondu. Ta struktura bytového fondu je alarmující v tom, že právě je nedostatek těch malých bytů, jejichž potřeba by byla při těch přesunech, o kterých se hovoří, v souvislosti s liberalizací. Ne, poslanče, jdeme hrozně do podrobností. Zkusme se držet jenom toho základního rozhodnutí vlády. Tak dobře, tak aby tomu rozuměl každý. Je zkušenost třeba z Velké Británie, když se liberalizovala oblast bydlení, když došlo tedy k masivní deregulaci, že tato věc měla makroekonomické důsledky. Nejenom sociální, ale také makroekonomické důsledky. Zdá se, že pan premiér této věci je částečně si vědom. Soudě podle jeho vyjádření z 9. ledna tohoto roku. Protože výsledek
té deregulace byl následující. Prostě lidé ten peněz, objem peněz, který měli k dispozici, museli užívat jinak. Víc dali na tu oblast bydlení a ty peníze potom chyběly na nákup průmyslových výrobků, především tedy domácího průmyslu. Výsledek byl ten, že klesla agregátní koupěschopná poptávka, klesl následně také i, dá se říct, output u britského průmyslu a tato věc se promítá potom i do životní úrovně. To je, myslím, velice důležitá věc, kterou je třeba vzít v úvahu. Kromě toho, samozřejmě ten dopad, kdybychom si propočetli to, s čím přišla vláda, by byl velice rozsáhlý. Do pohybu by se dostalo tak asi 1,5 milionu domácností a kompenzace, které jsou navrženy, které předpokládají, že ti, kteří by se ocitli tedy pod tím minimem, by dostali kompenzace, tak by zahrnuli zhruba 160 až 220 tisíc. To je po mém soudu věc, ke které by se pan ministr měl asi vyjádřit. Dobře, čím vyjádřím, dostanu-li prostor. Dostanete, máte ho. Především k tomu, k té otázce, zda máme dostatek bytů. Je pravda, že bytů ubývá z fondu, ale řekněme si také poctivě, proč? Především, alespoň z části proto, že tak striktně regulované nájemné, jaké v těchto domech je, vede k tomu, aby se užívali jiným způsobem a aby se také poměrně masivně spekulovalo na černém trhu s nájemními byty. To za prvé. Za druhé, lidé nemají dostatečnou možnost měnit své bydlení. Já bych mohl uvádět spoustu příkladů, kdy třeba lidé osamělí, starší manželé bydlí ve zbytečně velkém bytě. Oni mají ale problém, že nemohou snadno najít, řekl bych, levnější, dostupnější bydlení. A třetí problém je, že tady je především spousta mladých rodin, které v současné situaci, díky tomu zkreslenému trhu, mají jediný segment, kde se mohou dostat k bydlení. A to je segment neregulovaného nájemného, který čítá jenom asi 10% celkového trhu. A tam jsou dnes, díky té falešné politice u ostatního trhu, absurdně vysoké ceny. Absurdně vysoké a nerealistické ceny. Čili ta náprava má způsobit dvě věci. Za prvé, aby si lidé postupně bych našli bydlení akorát vyhovující jejich potřebám a jejich finančním možnostem a aby za druhé se každý mohl na základě pomoci, kterou mu vláda poskytne v hypotečních úvěrech, tak se postarat o své bydlení, ať už výstavbou, v kondomíniu si koupit byt, anebo si obstarat bydlení nájem. Pánové, je bydlení základním právem, tam se ozvala i v té diskuzi tato námitka a s tím, že by tedy mělo být upraveno zákonem. Jak se na to díváte? Já se domnívám, že tato věc by měla být upravena a troufám si tvrdit, že celý ten problém je třeba posuzovat v tom nejširším hledisku. Ať už jsou to hlediska makroekonomická. Právě třeba pan premiér volá po tom, aby byl pružnější trh pracovních sil. To je pravda. Ale k tomu potřebujete minimálně dvě věci. Rezervní fond bytů a levnou, dostupnou a výkonnou dopravu. Je to problém sociální, protože řada lidí prostě nebude... Pane poslanče, zase se netopisal, schopná... zase se dostáváme trošku někam jinam. Ne. Ten problém bydlení totiž není jenom záležitost nějakého účetního přístupu, to má víc aspektů. Máte třeba teritoriální strukturu toho bytového fondu. Jsou oblasti, kde dobře, je přebytek. Dobře, jsou hrozné tak. Dobře, čili vy souhlasíte s tím, aby to bydlení bylo upraveno zákonem. Pane ministře. Já se pokusím stručně a ilustrativně zdůvodnit rozdíl mezi těmi našimi přístupy. Vy říkáte rezervní fond bytů, vy v podstatě říkáte, že se máme vrátit do času, kdy vláda bude organizovat výstavbu bytů a ty pak byrokraticky úředním postupem přidělovat s veškerými riziky korupce, které s tím souvisely. To prostě není pravda. My jsme pro vícezdrojové financování. Já jsem vás taky nechal domluvit, pane poslanče. My chceme učinit jednu věc. Nemluvíte pravdu? Dát podstatně více pomoci všem lidem, aby se mohli sami zorientovat a sami si hledat bydlení tam,
kde chtějí a kde potřebují a přiměřené svým možnostem. To je mnohem pružnější a mnohem méně nákladný model, než znovu začít organizovat výstavbu panelákových králíkáren, kterou se tady prováděly několik desítek let. Kterou ani vy dneska nedokážete zajistit, protože Praha třeba dokázala postavit, dokončit jenom 400 bytů a 100 tisícová města jako Olomouc nedokončila jediný byt. Ale abychom se vrátili k tomu, my jsme pro vícezdrojové financování, jsme pro to. Co to je vícezdrojové financování? Vy asi nevíte, jak funguje třeba bytová výstavba v takovém Rakousku. Podívejte se na to, jak to tam vypadá. To by byl asi model, ke kterému bychom mohli sáhnout. Ale vláda, jak se zdá, není schopná... Pane poslanče, vy byste byl pro to, aby stát stavěl panelová sídliště? Nebo... Panelová sídliště, pane redaktore. Stavějí po celém světě. Čili byl. Kdybyste se podíval k tomu, jak vypadají vypadá výstavba ve vyspělých zemích, tak samozřejmě existuje pluralita té bytové výstavby. Ale řeknu vám ještě jeden problém, který není příliš akcentován. Vláda se snaží všechny problémy, které tady existují, snést na bedra někoho jiného. Ať už jsou to občané nebo municipality. Municipality nejsou schopny tomu bytovému problému napomoci z toho důvodu, že sami, a to se ukáže během několik let jako veliké břemeno, jsou zadlužené. Dobře, v roce 92 900 milionů dluh a v loni už to bylo 30 miliard. Prosím ještě na tuto námitku. Na kterou pan poslanec znáší 10 námitek na jedno. Zadlužené obecní zadlužené obecní. To je pro vás absurdní problém, to je vážný problém zadlužení obcí. Ale jak to má, co to má společného s problémem, o kterém tady dnes hovoříme? Mimo jiné třeba v těch zemích západní Evropy... Pane poslanče, já vám říkám, že se snažíme organizovat bytovou výstavbu jinak, aby se občan sám rozhodoval, co do toho pletete zadluženost obcí. No víte, proč jsou obce zadlužené? Mimo jiné i proto, protože regulované nájemné vytváří situace, kdy obce, které vlastní 70% tohoto bytového fondu, prostě nemohou najít zdroje na to, aby vůbec ufinancovali... Obce jsou zadlužené především, protože klesly jejich příjmy, dramaticky klesly. Čili regulované nájemné by mohlo odlužit tyto obce? Částečně, ale ne v příliš velkém rozsahu. Pánové, nedá se nic dělat, nezlobte se, pojďme dál. Příjmy Prahy například proti 80. letům klesly na 1/20. Nejvyšší státní zástupkyně Bohumíra Kopečná je připravena k 1. dubnu letošního roku odejít ze své funkce. Během půlhodinového jednání o svém rozhodnutí informovala předsedu vlády Václava Klause. Kopečná svým rozhodnutím odstoupit předešla svému odvolání, které vládě navrhla ministryně spravedlnosti Vlasta Parkanová. Podle jejich slov chtěl nejvyšší státní zástupkyni odvolat již bývalý ministr spravedlnosti Jan Kalvoda. Takže pánové, pracují státní zastupitelství dobře? Pokud ne, co byste jim vytkli, pane ministře? Já si myslím, že... Z analýzy, kterou se snažíme průběžně činit a která se snaží vyhledávat důvody, proč stále ještě máme proč být nespokojeni obecně s činností orgánů činných v trestním řízení, vyplývá, že státní zastupitelství potřebují určitý čerstvý vítr. A já se domnívám, že to, co je už poměrně dost dlouho vytýkáno nejvyšší státní zástupkyni, je právě to, že není motorem těchto potřebných změn. A to je, myslím, důvod, proč nová paní ministryně sáhla k tomu kroku, že když chce dosáhnout výměny na tomto postu. Má ta úroveň práce vliv na růst kriminality, řekněme, nebo hlavně hospodářské kriminality? Já bych řekl především, že má vliv na to, jak rychle se vyřizují vzniklé případy, ať už kriminální v oblasti trestního práva, nebo, a tam je situace podle mého názoru mnohem vážnější než v oblasti trestního práva, v oblasti obchodního práva. To, jak pracují obchodní soudy, jak pomalu se vyřizují mnohé případy, to víme všichni. Všichni to umíme kritizovat. Mnohem obtížnější je hledat cestu k nápravě. Já se domnívám, že právě v oblasti státního zastupitelství by mělo dojít k takovým změnám, které by podstatně urychlily vyřizování. Dobře, pane poslanče, prosím o váš názor. Já si myslím, že v osobě paní státní zástupkyně vůbec není ten nejhlavnější problém. Já bych, pokud je o státní zastupitelství, viděl problém v samotném zákoně. Moderní demokratické společnosti jsou založené na rovnováze a dělbě mocí. Ten zákon prostě byl špatný mimo jiné i v tom, že vedl k určitému prorůstání výkonné a soudní moci. Myslím si, že je nepochybně pravda, že jsou velké problémy v oblasti tedy obchodního soudnictví.
Stačí třeba připomenout to, kolik vlastně spisů tam leží a jaká zátěž to tedy pro podnikatele je, ale domnívám se, že personální změnou se prostě nic nevyřeší. To řekli změna zákona, řekl jste, že tam je přílišná vazba na vládu? Já jsem řekl, že dochází v případě toho zákona k prorůstání výkonné moci a moci. Můžete uvést nějaký konkrétní případ? Mohl byste našim divákům zdůvodnit takto ostrý soud? Zdůvodněte nám, proč nebo díky jakému ustanovení zákona dochází k prorůstání exekutivní a soudní moci. Jestliže by tomu tak totiž bylo, tak by to byl velmi vážný signál. Srovnejte si postavení prokuratury a postavení státních zastupitelství. To, myslím, vám objasní, o co jde. Prokuratury v bývalém režimu, myslíte? Prokuratury i po roce 1989. Já se obávám, pane poslanče, obávám se, že to byl krok nazpátek. Pane ministře? Já se jenom obávám, že pan poslanec tady dosti vyděsil diváky a přitom to nezdůvodnil. Odkázat mě na to, abych si to laskavě nastudoval, není příliš korektní v televizní debatě tohoto typu. Chcete to nějak ještě zdůvodnit, pane poslanče? Ne, dobře, nedá se nic dělat, pojďme dál, pánové. Podle šéfa Severomoravské oblastní organizace Občanské demokratické aliance bude mít Morava a Slezsko po celostátní konferenci výraznější zastoupení ve vedení ODA. Aliance by tak reagovala na kritiku některých regionálních funkcionářů, podle které vedení nekomunikuje s regiony a rozhoduje jen ve svém nejužším kruhu. Celostátní konference ODA se uskuteční příští víkend a jejím hlavním úkolem bude nalézt nového předsedu aliance poté, co z této funkce odstoupil Jan Kalvoda. Pánové, jak si myslíte, že ovlivní, pokud vůbec ovlivní, volba předsedy ODA rozložení politických sil? Je to otázka tady spíš na vás. No, já si především myslím, že to, co čeká ODUN příští týden na celostátní konferenci, není zdaleka jenom volba předsedy. A myslím si, že i když je to pochopitelně mediálně nejzajímavější téma, tak myslím si, že o budoucím směřování ODY do značné míry rozhodnou, řekl bych, volby všech jejich orgánů, to jest i místopředsedů a především zhruba 40členného ústředního sněmu, který bude řídit vlastně politiku strany v období mezi dvěma konferencemi. Takže já si myslím, že to směřování ODY bude samozřejmě do značné míry určeno tím, jakého předsedu si ODA zvolí, ale nejenom tím. A tudíž bez odpovědi na otázky, jak bude vůbec vypadat ten další kurz. Dobře, jak ho odhadujete, pokud to hodně zjednodušíme, tak jak je to v médiích prezentováno, tak na jedné straně taková ta linie těch, řekněme, otců zakladatelů, na druhé straně je linie Vladimíra Dlouhého, možná Michala Žantovského, která by mohla podle některých vést až ke spojení s ODS. Co si myslíte, že převáží? Ne, to jsou ryzí spekulace. Já si myslím, že se to křídlování ODY v médiích oproti skutečnosti dost přehání. Já si myslím, že ODA programově je poměrně velmi jednotná a řekl bych, v tomto ohledu v té straně neprobíhá nějaký souboj názorových křídel. Jedno, že by snad směřovalo k těsnější spolupráci s ODS, druhé někam jinam. To, o čem se vede diskuze, která je přirozená před sjezdem, je spíše o vnitřním stylu práce strany a samozřejmě, že se v té předsjezdové diskuzi promítá i mnoho konkrétních ambicí jednotlivých regionů, jednotlivých osobností a podobně. To je přirozené a příští víkend na všechny tyto otázky dá odpověď. Dobře, čili tu takovou teorii trojských koní, kteří by tu stranu dostali se do vedení a tu stranu pak odvedli do náruče ODS, vylučujete? Já se přiznám, že se tomu všichni, ať už jsme zařazováni novinami do toho či onoho křídla, při čtení těch novin dosti usmíváme. Pane poslanče, jak vy vidíte situaci? Já se usmívám, to je, myslím, logický vývoj, že nakonec k fúzi té občanské pravice dojde. Konec konců ODA nemá vyhraněné voliče. ODA předvedla i v posledních měsících, že má veliké rozpaky, jak velice zodpovědná náročná místa kvalitně obsadit. Volba paní Parkanové pro křeslo, které předtím zastával pan Kalvoda, je svědectvím těch rozpaků. Myslím si, že skutečně ten střet, ať už dopadne jakkoliv, tak je pouze přestupní stanicí k tomu, aby došlo k této fúzi. Čili vidíte tu fúzi nevyhnutelnou, takže to je základní otázka. Já řeknu jenom tolik, že by mne znepokojilo,
kdyby se mi od představitele komunistické strany dostalo lichotivější hodnocení činnosti ODI. Jsme tady právě proto, abychom dokázali čelit výstřelkům extrémní levice a vůbec se nedivím, že řekl bych, jsme touto levicí takto peskováni. Je třeba duchovní tváří vaší strany, dejme tomu předseda vašeho poslaneckého klubu, já nemám co k tomu dodat. Já také ne. Pane, poslední otázka, krátce, Miloš Zeman ve sjezdu, o kterém ještě budeme mluvit, diferencoval mezi ODS na jedné straně, pokud je o vládu, a Lidovou stranu a ODA na druhé straně. Myslíte si, že to znamená, že může dojít k nějakým námluvám nebo spolupráci ODA, případně ze sociální demokraty, tak jako se o tom mluví v souvislosti s KDU-ČSL? Vzhledem k tomu, kam sociální demokracie dnes zjevně směřuje, tak já se domnívám, že je naprosto nepravděpodobné, že by v budoucnosti mohlo dojít k nějaké významnější spolupráci s ODOU. Dobře, pane poslanče. Já si to myslím také, mimo jiné třeba ten deregulační program, který pokládám za nezodpovědný, tak ten je těžko slučitelný s tím, jaký program má sociální demokracie. A chtěl bych ještě v téhleté souvislosti říci, že spíš ambice pana Zemana se vztahuje ne tak na členskou základnu ODI, která je zanedbatelná, ani tedy na politiky ODI, ale vztahuje se na voličský potenciál ODI a tam je paradoxní věc je ta, že i když je silně tedy doprava ten program ODA, tak voličská základna podle sociologických průzkumů je ze 2/3 pravicová a z 1/3 levicová. Musel bych to komentovat širším rozborem toho, jak se reflektují sami občané, jak nepřesné je u nás to sebeuvědomění, co se týče toho, kdo se považuje za příznivce levice, kdo pravice. Dobře, pánové, to vaše to by byly 48% voličů ODS v roce 92 byli lidé, kteří sdíleli levicové hodnoty a přesto volili pravice. Ale uvědomte si pak, pane poslanče, jak vám vyslovované suverénní soudy. Ne, já neříkám žádný suverénní soud, ale já vysvětluju pouze motivaci, která je možná, dejme tomu, u sociálních demokratů. Rozhodně jim nejde asi o vedení ODA, nejde jim o intelektuální potenciál, který máte nebo nemáte, ale o ty voliče. Pánové, děkuji, pojďme dál. Sjezd České strany sociálně demokratické zvolil do čela strany opět Miloše Zemana. Členství ve straně delegáti zrušili předsedovi rozpočtového výboru poslanecké sněmovny Josefu Wagnerovi. Dalšího z kontroverzních politiků sociální demokracie Karla Machovce vystřídal ve funkci statutárního místopředsedy Vladimír Špidla. Podle původního plánu měl sjezd v sobotu rozhodnout i o dalším osudu místopředsedkyně Petry Buzkové. V nočních hodinách však delegáti rozhodli, že volbu Buzkové a dalších místopředsedů odloží na nedělní jednání. Takže já to jenom doplním o aktuální informaci. V dopoledních hodinách sjezd zvolil Petru Buzkovou, Zdeňka Škromacha a Vladislava Šroma za místopředsedy sociální demokracie. Pánové, co těm výsledkům říkáte? Změní se směřování politika sociální demokracie nějakým způsobem? Ano, ne. Pane poslanče. Mě spíš zarazili, protože ten sjezd sám o sobě nic nového nepřinesl, ale mě spíš zarazili reakce výkonné rady ODS na tento sjezd. A ty jsou pozoruhodné. Prostě ty... Zkusme, pane poslanče, nezlobte se teďka hovořit o sociální demokracii. Čili podle vás se nic nemění, ten sjezd žádný... V podstatě na směřování sociální demokracie se nemění nic. Pane ministře? V zásadě si myslím, že pokud se něco změní, tak to budou změny spíše kosmetické. Já bych přeci jenom v tom personálním složení nového vedení viděl jistý úhyb ještě více doleva, než kam sociální posílení demokracie směřovala dnes. Je sociální demokracie i po tomto sjezdu demokratickou stranou, nebo máte pocit, že došlo k tomu, čeho se někteří obávali nebo připovídali k jisté bolševizaci té strany? Já bych si rozhodně netroufl soudit svého politického konkurenta a obvinovat ho z toho, že je vnitřně nedemokratický. To je jejich vnitřní problém. Jejich vnitřní problém je i to, jakým způsobem se zbavují názorových oponentů uvnitř strany a že sahají až k vyloučení. Pouze za projevený názor. Ale já vidím důvod k obavám v jiné věci. Tato země potřebuje seriózní opoziční stranu, která v případě, že převezme moc, tak nebude vyvolávat rizika, řekl bych, ohrožení demokratického vývoje.
A já se obávám, že především vzhledem k opravdové absenci pozitivního programu sociálních demokratů, že tady to riziko hrozí. Tady hrozí riziko nekompetentního vedení státu v případě, kdyby sociální demokracie se dostala k moci. Pane poslanče, to směřování jste jim na politickém spektru se sousedem. Já bych to viděl celé jinak. Prostě zasaďme to do situace, která dnes je. Projev třeba pana premiéra na Žofíně ukazuje jednoznačně, že to projev politika, který má strach. Strach z toho, že se vymyká vládě situace s rukou a vláda připomíná člověka, boxera, který byl v minulosti nokautován. Má podvědomí nokautovaného boxera, nemá jasný program. Dobře, ale nemá jasný program a proto jsou tedy ty křižovité reakce na projevy opoziční strany. Je sociální demokracie demokratickou stranou nebo došlo k nějaké bolševizaci její? Já si myslím, že ty obavy jsou naprosto bezpředmětné a říkám, každý by si měl nejdřív zamést před vlastním prahem, jestliže znáší taková obvinění. Pánové, vy se ještě... Já neznáším obvinění z bolševizace, já se jenom snažím si uvědomit, zda připomínám nebo nepřipomínám knokautovaného boxera. Pánové, poslední otázka, prosil bych o krátkou odpověď. Ze strany ODA se ozvala taková teorie, že sociální demokracie se vychyluje k tomu, do té radikální stránky směrem ke komunistické straně z toho důvodu, že vláda je dosti pravicová, abych to řekl velmi jednoduše. To znamená, zaplňuje ten středový prostor a tím pádem sociální demokracie, aby se odlišila, musí dělat tuto politiku. Co na to říkáte? Já bych to řekl takto. Sociální demokracii schází skutečný náboj, skutečné téma, které by postavila proti způsobu, jak vláda řeší problémy této země. A proto přirozeně, řekl bych, sklouzává k těm stále více extremistickým postojům. A projevuje se to právě v té absenci toho pozitivního programu. Kritika nebo polemika sociálních demokratů s většinou návrhů, se kterými přichází vláda, vyvolává otázku, a jak byste to pro boha pánové řešili vy? Řekněte nám tu alternativu. A já, když se na to zeptám kteréhokoliv svého oponenta v diskuzi, tak obvykle svede řeč na to, že vláda je zločinná, vytunelovala banky a vůbec dělá všechno špatně. Ale pozitivních odpovědí se nám téměř nedostane. Pane poslanče, krátce, prosím. Z vaší strany ty pozitivní odpovědi jsou takřka také nulové, ale já bych chtěl říct jednu věc, že prostě ta situace v sociální demokracii vypadá úplně jinak, když se podíváte na hlasování v parlamentu. Tam se nedá hovořit o nějaké radikalizaci. Tam dochází k velké diferenciaci třeba u jednotlivých pozměňovacích návrhů. To hlasování zdaleka není dobře, nějaké... Dobře, takže to je retorika do určité míry. Do jisté míry je to retorika. Dobře, pánové, čas vypršel, nedá se nic dělat. Já vám děkuji, že jste přijali pozvání k této zajímavé diskuzi, bezesporu zajímavé. S diváky se loučím, hezké nedělní odpoledne, za týden opět na shledanou. Pěkný zbytek víkendu. Na shledanou.